Zajímavý, že to je furt okupovaný náma. Jo, počkej, my jsme stále ve válce, sakra. My jsme stále ve válce s nima ještě. No do prkínka, jsem na to úplně zapomněl. Oh, wait, what? Tady se něco změnilo. Tady byla tahlensta. Tohlensto. Je teď. Jo, tady, ok. 33 kohort. 51 kohort, wow. Okay. Vyšleme tuhle armádu. Ta je teďka plná. Tyhle tři necháme zatím doplnit, ale se doplní poměrně rychle. Začíná jim docházet lehce lidi. Nebo jako nedocházejí, protože my každý měsíc získáme 2070 a ztratíme 1750, tak bychom měli být v plusu, ne? Ale jsme v mínusu. Tak já nevím. Tak ze 40 lidí to snad musí být v pohodě se na 4 paladiny. To docela jo. I když spousta lidí třeba chce hrát za mágy, že jo? Ale mágu taky člověk chce mít víc. Protože mágové jsou hodně silní. Epiproxenes. Nám zemřel. Ten je hezký. Beru. Změna agresivní expanze, to je krásný. Hladovějící populace, kde je pro boha? Tady? Možná protože tady je moc lidí, co? Tady je moc otroků. Tak jo, my budeme muset přesouvat, sakra. To přesouvání je fakt blbý, ale... Jak se to jmenuje? Taposiris, kde seš Taposiris, tady. A... Nela jede, Nela přijela, děkuju, díky za follow. Psenemfaja, tak do Psenemfaji pošleme nějaký otroky ještě. Psenemfaja. Hybaj! Hča! Nela jede, jo. Můžeme dovážet i ty kovy. Počkej, kovy a barvivo. Chce to, má to někdo? Dá to někdo? Kovy a barvivo? Má to někdo? OK, dá to někdo dokonce. Oh, National Citizen. Promotion. Barvivo vezmeme. Jo, aha, to je z našich. Oh, sakra. North Fenich, jo, South Fenich. Jo, víte, co mě třeba vadí, že se tady nepíše... kolik toho mám v té provincii, ze kterého to teďka budu dovážet? North Fenicia a South, nebo no, severní a jižní Féničani. To je tady. Tady se to teďka píše, jo? Provincie má nadbytek 1, nadbytek 2. Oh, jižní, takže z jižní vezmeme. Výborně. Tak. Máme ty lodě? Staví se pomalu. Tady jsme porazili. Jako, oni mají sice početně jsou na tom dobře, ale proti těžký pěchotě a slonům se těžko bojuje. To vám nezávidím. Tak je to domluvené, dám pak vědět předem, místa dost. A počkej teda, co je domluvené? Já vím, cože? Budete teda jako vy zakládat guildu? To se musím ještě se Skabonem domluvit, jestli oni budou zakládat guildu, nebo vy budete zakládat guildu, nebo si každý založíme svoji guildu a budeme spolupracovat, nebo... Cože to bude?
Já si pak hodím mincí, jako ke komu se přidám, nebo co? Asi. Na vás zautočíme. Kulty gildě. Máme už taky Fertik armádu. To nemá cenu zabírat, protože to se nezabere. Jo, a já musím počkat, dokud nebudu mít tu pevnost. Mhm. Špatné, to je špatné, hele, to je špatné. Smrt! Nám nějak umírají všichni, výzkumník zase nám zemřel jeden. A což je teda kvůli tý gildě domluvený, jakože bude, nebo? Alarusy Magide, já bych tě normálně jmenoval do funkcí, že bys měl funkcí, ani bys nevěděl, o kterou se starat dřív, jenže ty jsi tak skorumpovaný, kamaráde. Že to fakt nehrozí. Tady je každý skorumpovaný do prkínka. Má nízkou lojalitu, ale... Jo, on je přítel náš. Ho podplatíme, přítele. Ne, ona mu se zvedla lojalita, že jsme ho jmenovali do něčeho. Jsme za ní nekoukali, jestli to chce nebo nechce, prostě jsem ho jmenoval. Dořešíme, jak to uděláme, byla by podle mě lepší velká gilda. No to asi určitě, no teda, než to takhle drolit třeba. Hele, bouci, a vy jedete čistě PvEčko nebo i PvPčko? Protože co myslím, že Skabon říkal, tak oni jedou víc PvE. Já jsem zase spíš takovej, jako půl a půl, ale dost rád si někdy jako ve světě, víš co. Respektive takhle, PvE Realm nebo PvP Realm? Já tam musím poslat i tuhle armádu. Nebo nemusím? Musím, když se tyhle dvě spojí, tak to bude špatný. Jo, dobrý, zeptej se. Já tak jako osobně bych byl pro PvP Realm, protože... jasně, bude to trošku voser, ale nic si myslím není jako větší sranda, nebo ten zážitek z toho je takový unikátnější, když začíná nový datadisk a tady bude začínat jako v podstatě v úzovkách nová hra. A je tam možný PvPčko, tak to bude docela hodně vtipný. Krvelečný zet vás pozabíjí. Hele! My dostaneme peníze. Už na nás útočí. Oh, wow, šajt. Bráníme se? Já bych mohl ustoupit, ale mně se nechce úplně ustupovat. Protože já to chci dobít a už jsme za půlkou. A to bude blbý. Doufám, že neútočí všichni. Možná jo. Jo, útočí nakonec všichni. Ale stejně to prohrajou. Yes! Indomitable. Storodonesen on Demogenes Megalith. Legend. Je legendou. Demogenes Megalith. To je takový legendární jméno. Demogenes Megalith. Generál 11. armády. Fascinující. Proti téměř dvojnásobné přesile. Téměř. Bys bral spíš PvP server? Já si taky myslím, hele, bude fakt sranda, no. Hlavně ze začátku tam budou určitě vznikat, protože ty servery budou hodně zalidněný, tak budou vznikat PvP akce v Strangletorn, že jo, v Gurbaši aréně a South Shore a Hildebrand Hills a... My jsme vždycky teda dělali takový válečný výpravy do Crossroads. My jsme byli pak na 60 a pak jsme tam vražili ty nebožáky na 15. levelu. Kteří si pak zavolali kamarády a my jsme pak zdrhali pryč zase. Takže jo. Můžeme si vybrat tradici. Skirmish, taktika, pevnosti. Dáme skirmish, protože já chci pak heavy cavalry. Armády dorazily. To bude rychleji.
Hele, věda. Agresivní expanze nám teďka úplně nehrozí. National Manpower plus 5, to potřebujeme teďka jako sůl. Víte, zpět Azraeli, každému jak je libo. No, tak hele, to prostě k tomu klasiku, nebo k té vanile, tak jako patří. To bylo vždycky, Crossroads se dobývalo, oni zase dobývali Duskwood. Tam vždycky kempili. Takže to vždycky bylo, to bylo součástí. Ptolemaius Lagid zemřel na lepru v 23. Ajx. A tenhle zemřel na infarkt v 75. Jo. Tady máme zatím 6 riér, což je málo. Tady nám vznikla nějaká mocnost. Mimochodem, jak jsou na tom ty provincie zde? Ty provincie jsou na tom úplně v klidu. To dobývání tady je takový zvláštní. A Darwing, znáš hru Empire Apart, tak to neznám, nebo Apart, jo Apart, tak to taky neznám. Ne, to jsem o tom se neslyšel ani. Tam jsem bohužel ani neslyšel, pojďme dobít hlavní město. Už tady nemá žádný pevnosti, nemá, to je krásný. Takže to bude docela rychlý. Rozprášíme ten zbytek. What a s... Selusit mají revoluci, to naštve. Moria ještě neměla, ty krása, tady ta jede. Moria. Manpower potřebujeme rozhodně. Děkuji. Peněz máme Habakuk. Je to na styl Empire of Age a je to multiplayer, to super. Chtělo mě to? Oh, ok. Akorát neznám ani Empire of Age, takže... Ale, jo. Chystáš se hrát Total War Three Kingdoms? Nechystám, nějak mě to nezaujalo. Armády poraženy. Hlavní město bude brzy dobyto. Paradox má v Berlíně oznámit další strategii, co je vyloučené pokračování Victoria 2, ale co vyloučené není pokračování CK 2, nebo to bude zcela... Nová strategie a její vývoj bude řídit ten, co řídil vývoj Stellaris. A došli sloni? A? Kde došli sloni? Cože? A Victoria 3 je vyloučená? To řekli, že je vyloučený? Protože všichni na to čekají, nebo všichni, no, těch pár lidí, co řve vždycky na Instagramu, nebo na Twitteru, nebo někde na fórech, tak na to čeká, podle mě těch lidí je fakt jako minimum, ale jsou hlasitý, jak vždycky ta menšina je nejhlasitější. Ale ještě pojďme dobít tohle. CK je dost pravděpodobný, protože vím, že se zmiňovali o tom, že už nemají co přidávat. Že už jakoby... Že ta hra už je tak velká, že neví... Už je to furt... Jo, protože... jsem blbý. Jo, že už je to tak, že už se v tom prostě nevyznají. Tak nějak myslím, že řekli. V podstatě. A Total War Warhammer tě bavil? Jo, ježišmarja, ještě aby nejdy, jsem to hrál asi 2 roky nebo 2,5 roku, něco takového. 2,5 roku, no. To mě bavilo. Hlavní je, která menšina jak platí? Asi jo, no. Ne, oni mi sem zaberou tohle zase, počkej. To zabereme dřív, ale. What? Ale nechci. Olympijské hry. Tak, zabráno. Můžeme
uspořádat? Nemůžeme, my nemáme warscore. Nemůžeme uspořádat mír. wow. Tam posílá armády. Viděl jste někdo DLC do Battle Brothers North Riders? Neviděl, ani jsem pořádně neviděl to Battle Brothers. Jako... Vím, že to existuje, ale nekoukal jsem na to. Tak potvrzeno nejlíp PvP kopie Draktulu. Jako ideální by bylo zjistit třeba, na jaký server se chystají další Češi. Vys třeba Arcade Bulls, který bude hrát za Hordu, že jo, a myslím, že plánuje svoji guildu, mám pocit, nevím. A ten Roháč, ten taky, ten myslím, že bude hrát taky za Hordu a plánuje svoji guildu. Takže, abychom všichni byli na stejném serveru, na stejném realmu. Jo, názvy se neví, jak budou, no. Medieval Total War 2, Warhammer 1, 2 topky. Jo, to určitě, no. Ty jsou dobrý. Nebo kdyby byla CK3, tak dáte celou mapu světa. Jako CK3 je docela pravděpodobný, si myslím, že dají. A nebo teda jako oznámejí něco novýho úplně. Je fakt, že oni hodně investovali teďka v poslední době do vývoje, že jo. Se dost rozšířili a mají... teďka, ale nevím, no jestli na druhou stranu, když jim teďka udělali Imperátora, tak jako dělat další Grand Strategy, já nevím, jestli ten trh je tak velký, aby to mohli, aby to jako se uživilo všechno. Na druhou stranu Imperátor byl docela fail jako ve výsledku. Počkej, schválně, já se podívám. Aktuálně, kolik hraje... Protože oni všude lidi řvali, jak je to fail a jak to je to, a pak když jsem se koukal, kolik to hraje lidí, tak to hrálo skoro stejně jako ostatní paradoxovky. Takže schválně, jo. Imperátor Rome, kolik to hraje lidí teďka? Na Steamu, no, nevím, ještě to můžou hrát lidi na GOG. Aktuálně pouze 1700 lidí, dost to kleslo, no. Což se nedivím, protože tam fakt není moc co dělat v těch pozdějších fázích hry. Ale když jsem se koukal před měsícem, tak to hrálo zhruba 7000 lidí a další paradoxovky od 8 až 9 do 12000 lidí. Europa Universalis, schválně kolik hraje lidí Europu. 14000, ok, tak už se všichni vrátili zase zpátky k těm původním. Crusader Kings. 9500. A Victoria? Jsem zvědavý. To bude málo. 750. Ale to je hodně starý, no. Stellaris? 12500. Takže nejvíc lidí hraje Europa Universalis. Proto CK 3 velmi pravděpodobně, protože CK 2 byla velmi oblíbená. To určitě bylo oblíbený, ale spíš je to asi nejvíc pravděpodobný kvůli tomu, že oni sami řekli, že už nemají co přidávat do toho. A neví, co by přidali a jak by to přidali, takže... Potřebuji víc armád tady. Co to nevede Total War? Myslíš to Three Kingdoms? To mě nějak nezaujalo. Ale mě to nechci ani kupovat teďka, takže... Takže. Potřebujeme podpořit... armády naše. Asi bych měl začít někde... Kolik tady stavím vůbec těch lodí, sakra? Postavte ještě
3 a bude stačit. Kdybychom tam poslali ještě jednu armádu. Asi bude potřeba, hele. Pošlem tam tuhle. 55, ty krásu, teď. No už je ten, jestli bude 55 nebo 43. A pošlem tam tuhle, ta je blíž. Žádný to město to neudrží, tu armádu. Hrozí mír ještě ke všemu. Já potřebuji nabrat nějaký body, abych to mohl získat pro sebe. Zlatý Warhammer a trpaslíci, jo jo. Ty jsi měl vlastně, ty neměl jsi náhodou jednotku? Já si teďka pamatuju. Teďka mi to docvaklo. Ty jsi měl nějaký regiment, co? Za trpaslíky. Nebo i za orky. Za zelenou košce. A myslím si, že jsi měl nějaký regiment pojmenovaný, ne? Jestli si to dobře pamatuju. Možný to je? Já myslím, že jo. Myslím, že si to pamatuju. National Freeman Output. To se docela hodí. Army Movement spíš se taky hodí. Ale dáme Freeman Output. Potřebujeme Manpower. Protože máme docela dost... Ouch. Oni mi zabírají. Zpátky to dobitý to. Co jsme dobili my. Se mi nelíbí. Vybraňte to hlavní město a vy pojďte dobývat. No, EU 4 furt jí neumíš? No, to není nic jednoduchýho, že jo, ta hra. No je, tady jde 19 000. Asi to jako porazíme, ale... Krateos Setnit? Archigramateus? Z toho... Já bych potřeboval někoho fakt s velkým civikem, to jsou prachy. Ten je jedna z nejdůležitějších postav, ten dává prachy. Mám klesnou příjmy. Můžeme dobít tohle? Proč ne? A proto. Vypadá to, že vyhrajeme. Zase někdo zemřel. Guvernér Nubie. Boha, my nemáme vůbec nikoho pořádného. Ty máš čtyřkové jenom. Chceš být guvernérem? Nechceš být guvernérem. Chce být někdo guvernérem? Evidentně ne. Dáme tohle. Stoupla mu lojalita, dostal funkci. A jak mu hnedka stoupne lojalita, když dostane funkci? Vyhrajeme to? Mají přes převahu. A jdou postupně, to je... Yep. Oh, tohle možná... No, těžká bitva. Já to nevyhráme, protože mu tam jde další armáda. A do prkínka. Jo, to není dobrý. To není dobrý. On nevydrží. Ajks. První porážka v tomhle tažení. Pojďte pokračovat dál. Kam až jde? Kam až se stahuje? Ježišmarja, až sem. Máme 11 war score. Potřebujeme víc. Zvítězili jsme, výborně. Výborně. Inspirace, ta furt inspiruje armády naše. Pojďme tam taky. Ale máme 39, paráda.
Dobijeme tohle a jdeme pro mír. Jdeme si pro mír. Autosave. Vítězství. Zaberte to. Ježíš, ještě tady pokus o odpor. Marný. Zaberte to. Je to naše. Děkuji vám. Mír. Dej mi tohle a dej mi tohle. Děkuji. Dejte mi všechny prachy. Zapte je. Děkuji. Tak, výborně, to jsme zvládli. Tohle to přesuneme jinam, tuhle armádu, protože tady to neudrží. Tady je malá supply. Tady je všude malá supply, ale... Tohle je hrozný. Tady se neudrží žádná velká armáda. 17... 34! Tam jde tahle armáda, ne? No jasně. No. Půjdete jinam. Můžete jít pak sem. Sem. Korupty 40. Kdo měl 40? Jo, tenhle. No. On ten má, no. Ježíš, to jsou guvernéři. Já nemám koho tam dávat, hele. 17letýho guvernéra, no to je úžasný. Aspoň je loajální, když už nic teda. Aspoň je loajální. Ale povýšíme všechny ty, povýšíme tribesmeny. No, všechny asi ne, ale co to půjde? Tady dva necháme. Tak dáme oba, nebo všechny? Máme na všechny? Máme na všechny. Jo, máme na všechny, paráda. A skonvertujeme populaci, protože máme 900 religious power. Postavíme více bordelů. Otroky. Židovská a arabská. Helenistická. Tomu se říká konvert. Konvertování populace. Tady jich je hodně. Aj, tak, to by stačilo. To by stačilo a... Sám tady začíná lehce proměňovat. Výborně. Zase nevíš, co s oratorkou. Jo, teď máme nějak nadbytek, no, v posledních. Jo, proč ne, budeme přátelé. V posledních letech. Nechci od vás nic. Jo, a budovy, začneme stavět budovy, ještě potřebuju budovy, sakra. To uděláme takhle. Když já bych rád viděl, jako kolik je tam čeho, jo, já, to je to. Já třeba nevidím, tady jsou dvě. Tady rozhodně budeme potřebovat pevnost, takže to je jedna věc. Pevnost a máme tady asi sýpku. Tady dáme taky pevnost. Nedáme, tady je market. Tak jeden zbouráme a postavíme jednu pevnost. Bude ideální. A... Baruka. Dochází nám manpower, jsem tak zjistil. Pff.
Jo, to stavím, ok. Tady je strašně těch tribesmenů. On to tady má všechno postavený už. Tady nemám. Stavíme nějaký kempy. Kde jsou freemeni, postavíme kempy, tady není skoro nikdo, tady postavíme asi sípku, protože přidá nám růst populace. Sice nepatrně, ale přidá. Tady jsou otroci, tak dáme marketplace, nám přidá peníze, otroci citizeni. Jaké používáš metody konverze, staré dobré mučení nebo vydírání pomocí nože u krku? Většinou nějaký kříže, hřebiky, biče a podobně, no. Já jsem tradicionalista, víš, takže... Co tady děláme? Sýpku. Vědu můžeme ještě. Rychlost armády. Rychlost armády. A tady už to bylo všechno... Jo, tady jsme to všechno dokontrolovali. Co tady teda? Můžeme tady něco stavět? Jaký ty sípky. To bude zase budov. To bude zase budov, ale máme na to peníze. Celkem tě potěšil PS Plus, jako PlayStation Plus Games na červen, Sonic Team Racing, nebo jak se to jmenuje, a Borderlands 1 a 2, vzhledem k tomu, že jsem si dal pravý rok narození a Borderlands jsou už jsou až od 18, tak si to nemůžu ani uložit do knihy. Protože PlayStation banuje za věk. Než to je. Jo, jsem jak strejček skrblík. Egyptský strejček skrblík. Al skrblík. Mohamed Al skrblík. Sadomaso party, přesně. To dělal i u Židů. Ne, Židí jsou s náma rádi. Radši. God mit uns. Já. Bůh s námi. Tak, lodě zničí tady ty piráty. Naše loďstvo. Možná přiřadíme, nebudeme přiřazovat admirála, ne. Jo. Pustíme to, máme 4300 stále. Tady jsem dlouho nic nestavil, myslím, že tady v severní Africe. Tady máme... Nějaké ještě určitě nedostavěné. Ale to je taky vždycky jako co vybrat, že jo? Protože když tam máte víc freemenů, tak training camp, že jo, výcvikový tábor, protože freemeni vám přidávají manpower a training camp přidává manpower plus 10%. Když tam máte hodně občanů, tak se vyplatí asi ten marketplace, protože občani vám přidávají jednak výzkum, ale to budovy neovlivňujou, ale obchod, hodnotu obchodu. A marketplace přidává příjem z obchodu plus 5%. Když tam máte hodně otroků, tak je to takový jakože napůl, protože otroci
těží z marketplace a ze sýpky, nebo z trhu a sýpky, protože trh jednak zvyšuje teda místní daně a daně vám dělají otroci. A sýpka zároveň jednak zvyšuje populaci trošku, růst populace, takže když máte někde málo, tak se tam asi vyplatí i sýpka, si říkám. A zároveň ale zvedají spokojenost otroků. Takže když mám někde víc jako freemenů, tak tam strkám spíš ten výcvikový tábor, a když mám hodně občanů a otroků, tak tam strkám, a můžu tam dvě budovy, tak tam dám trh a tu sýpku. No. A když je někde málo lidí, tak tam dám hlavně sýpku. No. Nevím. Úplně nevím, jestli to je nějak jako dobře, nebo blbě, nebo co, ale... nemají jinou možnost, než být rádi, ano. Jsou rádi, že jsou rádi. Kainon. Tak, tady co? Jo, tady máme nějaký otroky, tak je tady sýpka. Ale je tady docela dost i freemenů, tak tam přidáme i to, a my potřebujeme teďka trošku zvednout. Jo, tady můžeme jednu budovu a je tady čtyři občani, jeden otrok a jenom tři freemeni, tak dáme trh, protože z toho těžejí tak nějak tyhle dvě populace. Nevím. Přijde mi to taky jako asi logický takhle dělat. Říct. Tady je to tak jako vyrovnaný asi, ale tu dáme. Dáme sípku, protože tady nejméně populace, tak ať spíš roste. I když na druhou stranu to je takový. Dáme trh. Kolik máme? 3000 peněz ještě. Tak, tady máme. Dáme trh. Tady máme, tady nemáme. Tady dáme trh. Tady už máme sýpku, tak dáme trh. Tady dáme výcvikový tábor, tady je hodně freemenů. Tady má trh. Tady budou za chvilku čtyři otroci. A nejsou moc spokojený, tak jim dáme sýpku. A je tady málo populace taky. A tady bude víc freemenů a otroci jsou spokojený, jak tady dáme. Tohle, nevím. Přijde mi to takhle jako asi. Fajn. Jo, tahle 42 tisícová armáda, ale už sem nemusí asi spěchat. Respektive já bych ji nejradši někam usadil, ale já ji nemám kam usadit. Tady není fakt kam. Tady fakt není kam. Tu armádu tady nic jako žádný město neudrží. Takže zpět, hoši. Abych musel leda jako rozdělit nebo něco. Což je... Máme čtyři armády tady máme, až se doplní, tak to bude v pohodě. Wait, what? OK, spousta věcí. Zemřel nám Basilius. Asi, protože máme novou baziliu. What the hell? Jo, baziliu zemřel, sakra vládce, máme novou vládkyni, která 3109. Tragédie. Já jdu na záchod, za chvilku jsem zpátky. Vládce zemřel. Vyhlásili hnědý kód, no ten teprve bude vyhlášen. Ten teprve vyhlášen bude. S tím, kdo vládne. Oinante, hele? Nebyla Oinante matka Amfoterose? Matka nebo sestra? Matka nebo sestra? Matka. Oinante Lagit, the Paragon. To byla jeho matka. A jeho dcera se jmenuje Oinante, takže po babičce se jmenuje. A hezké. Její kolik je? 29. Její přítel, nebo kamarád, je ve vězení. Jo, to je ten, co je ve vězení
z té války s Frýží. Bychom mohli požádat o jeho propuštění. Já už jsem žádal několikrát mimo stream a nechtěli ho propustit. Když už se bavíme o hnědém kódu, můžu vám také povyprávět? Ježišmarja. Jak moc hnědý to je, Azraeli. Matka, sestra nebo manželka, není to ve starověku jedno? Hele, nechtěl bych být tím, který zakresloval ty rodinný stromy, tu genealogii. To muselo být docela jako, z toho mohla bolet hlava asi chvílema. Dobrá, takže okej, co se dá dělat? Ano. Jo, spadla nám stabilita. Skvělý, tak hlavně, že jsem utratil veškerý religious. Takže můžeme zvednout stabilitu? Ne, kolik potřebujeme? Okej. Ještě nějakých 70 cc a... My musíme najít manžela především. Co ona má za vlastnost, vlastnosti? Blood of the Lagide. Jo, cold, to je jakože, ne, že je zima. Tak jsem si myslel. Ale že jako chladná, jako, jako její osobnost. Že ona je jako odměřená v podstatě. Zápal plic nebo co a je hodná, kindly, nebo milá, nebo něco. Takže jako v God, no tak nějak, no. Taký Lannistři trošku. No barvu bys odhadoval na 70 odstínů hnědé. To nevím, hele. Musíme jí najít nějakého pořádného muže. Tady každý má nějakou nulu. Tenhle má dobrý, ale 8, 8, 4, ok, ale 0. Tenhle je super, 11, 8, ale 0, 0. 9, 7, super, 0, 3. 6, 9, jo, fajn, 2, 2, ne. 8 a 1, 4, 4. 9, 9, 0, 0, 1. Ty kráso, co to je za lidi tohle. To se nám dvoří, jo. To je hezký. 6, 6, 0, 6. Tenhle vypadá docela dobře, guvernér. 17-letej. Nevadí ti starší žena? Nebo dáme tohodle. Hermaios Grebus. Grebova rodina by se mohla spojit s naší. Dlouho nám pomáhal. Hele, je bohatej, 412. Docela dost má peněz. Je loajální dokonce. Je zdravej celkem. Je trošku nemocnej, to nevadí. Třeba nám dá potomka. Prominentní poměrně. A nebo toho generála. He's the head of the mercenary megalith family. To je žoldácká rodina. Merciful. Merci je... sakra. Kurně si nespomenu. Slitování. Taktik. Hloupý a v depresi. A je trošku, není úplně, není zdravej zrovna. Koho vybereme? Nějakého člena rodiny, myslíš? Myslíš někoho z rodiny? Aby to zůstalo opět v rodině? Já myslím, že nám začínají degenerovat trošku. Ale navíc z rodiny tu nikoho nemáme. Protože celá rodina skoro zemřela. Otec, matka a sour... What? Kdy nám zemřelo tohle děcko? Ty kráso, z té rodiny žije pouze... Tenhle 12-letý brácha její. Který je 3959, sakra.
Já jsem teda pro... asi Grebuse. Nazdar Martine, vítej. Ještě se podíváme. Počkej, můžu se podívat na rodinu? Grebova rodina. Jo, Lagida, my jsme skoro vymřeli, ty kráso. What the fuck? A Magidové úplně jsou zestárlí. 60%. Ty nemají děti vůbec. 29, 34, 28, 26, ok, tak mají nějakou generaci, ale nemají děti žádný. Wow, grebáci jsou v pohodě. Dobrý, tak s grebovou tou. Grebus. Hermajos Grebus je stejně starý jako ona, 29, 29, to by bylo fajn. Je monotónní, to je v pohodě asi. Spravedlivý. A je upřímný, jo, vezmeme jeho. S tím 12letým. Radši ne. Tak. A šup, množte se. Lagidová rodina je před vymřením, hele. Máme attrition? Máme attrition, protože to jsou jenom... Plains 12ky, sakra. Ne, 19ky teda. Prkínka, není tady něco většího. 21 Plains. Jenže on má 37 tíhu, ta armáda. Já to tady nikam nedám, ale...